Ahoj, já jsem Maki a vítejte se do Bloxu s Svendou. Dneska tady máme The Grand něco ho zpětlo. Teďka jsem si to pamatovala, ale teďka už absolutně nemám, nevím. Nedávno jsme hráli Escape, kdy jsme utíkali z jednoduchý lodi a vlastně jsme tam rovnou měli, že se můžeme připojit teda do hospitlu, ten si rovnou jdeme zahrát, protože, aby jsme na to nezapomněli. Budeme hrát z první osoby nebo za třetí? Já jsem si teda z té třetí, to je přece jenom asi jako jednodušší. Asi, no jednodušší, spíš toho vidíte víc než jenom z té první. Sice z té první je to takový děsivější, moc lidí to nemá rádo, já taky ne. Ale tak aspoň vidíme víc, než jenom tohle. A navíc, kdybychom chtěli, tak v první osobě hrát můžeme. My jsme se dostali teda z nějaký jako čekárny nebo něco takového do kanálu. Jako jo, ale je to hnusný, jako když se tak vezmeš, že tohle to máš v nemocnici, tak to jako, no víš co, jako odkud to jde, že jo? Jo, já bych spíš čekala, že takový to, přijdeš do čekárny, ty se objednat nebo prostě něco a rovnou, když je to jako špatný, jo, tak tamhle ty dveře, prosím, jo? A skončíš tady. Tamhle ty dveře. A ježišmarja, tady jde po mně nějaká sestřička. Jo, taková... Kurňa, ale ti furt nahání. Muž chlap, babochlap spíš. Babochlap, no, babo to jsem chtěl říct, no. Aha, počkej, to není pro jedno, já myslím, že každý má svojí a ono, očividně máme všichni stejnou sestřičku. Prohlídneme si. Už se otočila. Je plešatá. Kam jste šli? Doprava nebo doleva? Ne, tady, tu jsem. Sestřička byla taková jako bledá. Takže ne, trošku vypadala jak smrtka, no, co si budeme akorát v bílém. Taková bledule. No, to trošku, jo, tudy krása. A z kanálu jsme se dostali do jeskyně. Ano, to je velmi originální, že? No, jako většinou se tam tyhle ty věci objevují, ale nečekla bych zrovna v nemocnici. Budeme, budíš. Kanál pochopím, protože to je v nemocnici taky, ale jeskyně s lávou. Sakra, kdo viděl naživo lávu? Já ne. Já tak nemám. Jsme se zpátky v nemocnici. Jsme v nemocnici. Máme speedrun, jo. Jo, to se, co si budeme, myslím, že už jsme to někdy říkali, ale to se poslední dobou taky hodně často objevuje takhle v těch obvíčkách nebo v escapech, což myslím si, že už je to taky ohraný, když to už má každý, že jo. Předtím to bylo, že furt nás někdo žral, to bylo hodně trendy. To teda. Dobře. Hodně trendy a teďka je teda trendy tohleto rychlý. A dokonce tady máme stejnou trapku jako minule, což jsou spajky. Ježiš, proč mi to teďko udělal, že jsem si usral? Jo, já jsem to taky viděla. Teda, ty jsi viděla, jak jsem si usral? Ne, u sebe jsem to viděla. Máme tady spajky, který by mě maně chtěli propíchnout. A propíchli Vendu. To bych se nechtěla propíchnout, když vám to jsou vyšší než vy, takže by to vámi jakoby projelo. Něco jako, když si vzpomenete na scénku v Terminátorovi trojce, když už máte toho Terminátora, který se může, jakože, je ta slitina, jo. A jak tam je takový ten hezký policajt, jo, ten Terminátor, a tak tam propíchne tu nevlastní mámu prostě tím svým prstem. To je dvojka, prosím. To je trojka. Dvojka, sorry. Bože. Ve trojce je zase nabouchaná ženská s velkýma kozama. A vlastně v podstatě je úplně to stejný. Je trošku vylepšená, jako, ale je to ženská s kozama. Moc hezký. Teďka jsme ve vězení? Jo, počkej, já vím proč, protože tady máš samozřejmě vězení na to, jakože když jsi nemocný, tak chceš utéct, tak jako tě nepustí. Počkej, on ten klíč. Je tady. A proč mě furt jako chce, abych si ho pořídila? Jo, to dávám F-ko, dement. Dobrý, pojde, byla to ta vesnice vedla. Počkej, press the button, musíš kliknout tlačítko a pak utéct. Ne, dostal mě. Dobrý, tady je pomalejší než sestřička, ale stále nechápu proč. Ježíš, on jde celou dobu za tebou, až nahoru. Jo. Tady jsou celkem dost daleko ty pilíře, nebo co to tady máme. Dobrý, zvládl jsem to. Teďka jsme opět v šachtě, nebyli jsme tam už? Já si myslím, že ano, ale nevím, jestli hra si myslí, že ne, no, nevím. My jsme nešli do klasické nemocnice, my jsme šli do vězenské nemocnice. To by dávalo smysl. Takhle. To by dávalo smysl, možná. Proč jsme i ve vězení. Možná jsme na to přišli. I naše teorie nás jednou zabijou. Že jsi užíval? Jo. Ježíš, kam to zase lezeme do další šachty, bacha, tam jsou teďka taky ty rezavý pasti. Hlavně, můžeš mi říct, jak to sem mohli dát, když jsou docela extrémně těžký, zvlášť když jsou takhle velký? To víš, oni když už stavěli tuhle budovu, taky sem dali. Víš, takový to, kdyby jim chtěl někdo jako utíct, víš, jako z vězení. Jasně, tak ty musíš hejbnout tímhletím. Hejbu, kolečkem. Tamhle ještě, ježíš, vonek je tady víc. Aha, já myslím, že to, že má prostě začít jedno, tak prej ne. Tak, dobrý, mám tak mám všechny taky tři. A... Aha, nemůžeš to ochcat, co? Dohájené, Maje, tam nevyskočíš, prostě je tam moc vysoký. A ono stačilo, když ses nechala zabít a čau. Mně to bylo jasný. Dobrý, já už jdu taky. Bylo a jednoduché. Teďka jsme se dostali do takový jako šedivo-hnědý místnosti. Jo, koukám. Máš tady další fény, takže stačí, když budeš skákat a je to hotový. Jo, dokonce tady máme fény. Ano, ano, ano. Dobrý, mám to. Zajímavé, že tady v tomhletom okruhu, jako když jste kousek od toho, tak tady to už nefučí. To nefučí? Nefučí, už to tam nefučilo, když to zajímavý, tam by to mělo být asi jako nejvíc silný a tam už prostě bylo jeho před bouří. Ano, přesně tak. Už dofučelo. Už nás... Oh, ježiš, tady jsou nějaký psychouši. Takže my jsme se dostali do psychiatrické léčebny, chápu to dobře? My jsme v Outlastu. Ne, kurňa. Ty vole, zase mačkám blbý tlačítko. Mám, musíte furt přetolíst. On tam leze. Ty vole, teďka ty taky. Pardon. Maně, Outlast to byl. Maně plešatý, všichni stejný oblečení. A s divnou pózu, jak kdyby se spoté. Co, jak bych se? No, povídej. OK, no, tak dík. Očividně jdeme. Sestřička mě je šílená, sestřička mě nahání. Dobrý, my jsme rychlejší, tak v tajku. Dobrý, to dáme a za chvilku. Kur. Cože? Slyšela jsem jenom kur a já jsem slyšela se z té místnosti. No dobře, no prostě kurňa, no. Exit! Ježíšo, vy jste ještě museli na to kliknout. Já taky tam úplně se zastavil, co se sakra děje teďko. Hej, cool, ale máme to a čučte na tu nemocnici s tou věznicí, jo, jak je to tady udělaný prostě. Hele, Maki, pojď za mnou ještě. No. Pojď tady nahoru, vyskoč. Vyskoč na mě. Nejde to. Ne, to nejde, kurňa! To je procházení. Sestřička nás opustila, už jde zase za náma. Já doufám, že se vám to líbilo. Bylo taky zase takový jednodušší, ale možná se mi to líbilo víc. Sice jsme v nemocnici vlastně vůbec nestrávali čas, což je zase takový divný, jo. Když jsme trávili víc času na věznici, ale no to je jedno. Rozebírat to nebudeme, já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.